Ukážeme si, jak propojit kameru GoPro s chytrým mobilním telefonem. Zapneme kameru tlačítkem Mod a zapneme na ní Wi-Fi připojení, což se dělá tady tím malinkým tlačítkem ze strany. Stiskneme ho a kamera začne modře svítit. Potom je potřeba na kameře nastavit, k čemu se má přes Wi-Fi připojit. Takže zmáčkneme znovu tlačítko na pravé straně, tlačítko Wi-Fi, a na displeji se nám zobrazí Wi-Fi nabídka. Do té vstoupíme horním tlačítkem a vybereme si, jakou variantu chceme pro připojení Wi-Fi zvolit. Na výběr je Remote Control, tedy připojení na bezdrátový ovladač, který je součástí balení, anebo GoPro aplikace. Tedy se tlačítkem Mod přesuneme na GoPro aplikaci a tu horním tlačítkem vybereme. Na svém chytrém telefonu zvolíme aplikaci GoPro. A ta nás v podstatě celým připojením provede. Je potřeba se nejdříve přes nastavení telefonu připojit k Wi-Fi vaší kamery. Na to připojení klikneme a telefon se k téhle Wi-Fi připojí. Poprvé po vás bude požadovat heslo, které je z továrny nastavené jako GoPro Hero, tedy zadejte v celku bez mezer malými písmeny GoPro Hero. Heslo si ale můžete změnit na oficiálních internetových stránkách GoPro. V podstatě k tomu ale není důvod. Takže teď, když jsme připojení k Wi-Fi, kterou vytvořila naše kamera GoPro, můžeme se vrátit k aplikaci GoPro, kde prostě klikneme na horní kartu Connect and Control. Nyní se nám na displeji zobrazí, co kamera zabírá. Vidíte, že pokud změním postavení kamery, na telefonu se mi to asi po 3 sekundách ukáže. Nyní jsme tedy spárovali kameru a telefon. Přes telefon lze ovládat vše, co lze ovládat tlačítky na kameře. Stačí kliknout na kolonku nastavení vpravo dole a vyjede nám nabídka rozlišení snímků za sekundu. Můžeme tady prostě všechno nastavit, což je velmi užitečné. Přes tuto aplikaci můžeme kameru i spustit a záznam zase zastavit. Tímto horním tlačítkem kameru vypneme. Ona nám zabliká, ale je stále připojená přes Wi-Fi k mému telefonu. Nevýhoda je, že to trošku víc vybíjí baterku. Tady na delší natáčení se to úplně nehodí, ale výhoda je, že kameru můžeme ovládat a plně kontrolovat na velkou vzdálenost, aniž bychom se jí dotkli. Zapneme ji zase tímto horním tlačítkem a kamera se po chvilce zase zapne a ukáže nám, co zrovna zabírá. Máme tady i ukazatel nabíjení, můžeme změnit záznam, prostě všechno. Když chceme kameru od telefonu zase odpojit, nejjednodušší asi je vypnout Wi-Fi, což se udělá tak, že zmáčknu čudlík na straně, zobrazí se mi nabídka připojení Wi-Fi a já do ní vstoupím horním tlačítkem a zvolím možnost off, tedy vypnout. Potvrdím tuto možnost a Wi-Fi je vypnutá, kamera přestala modře blikat. Hotovo, to je pro dnešek všechno. Jestli máte jakékoliv otázky nebo nejasnosti, pište mi dolů do komentářů, rád vám s tím pomohu.